Z Al Jazeera? Ne? Al Qaida? Když je smůla příliš velká, všude plno ústrků, vezměte se za křidélka, chyťte smůlu u krku. Křidýlkama kmitáme, házíme a chytáme, do pěti, budem bydlet v divu krásné do pěti. Dobrý den, vážení hasiči a hasičky. Dovolte mi, abych vás přivítal na poslední soutěží seriálu Grand Prix 8. okrsku tady v Želechovicích. Dovolte mi, abych vám popřál dobré výkony, nejlepší časy a žádné zranění. Hlavní rozhodčí tady bratr Zicha od nás ze Žatovic. A úterčů bude bratr Cholasta z Lipy. Radši mrtvý než druhý. Takže já bych chtěl tímto ukončit dnešní soutěž. Všem děkuji za předané výkony. Rád bych tady mezi námi přivítal paní senátorku Gajdůškovou, která si tímto určitě řekne slovo a něco nám poví. Dobrý den, vážený pane starosto, paní starostové, milé hasičky, milí vážení hasiči. Já jsem hrozně ráda, že zase můžu být klidná, protože když jsem viděla ty vaše výkony, tak kdyby k něčemu došlo, tak jsme určitě v dobrým místě. Ženy z Jasene. Na druhém místě ženy z Ostraty. První místo vyhráli domácí ženy. A teď přejdeme k hodnocení mužů. Máme pohárové umístění. Na třetím místě domácí mužstvo ze Želechovic A. Jaroslavice dneska obsadili hezké druhé místo. Seniorům
vás bude mít dneska radost velikou. Tak a na prvním místě skončilo družstvo ze Želechovských Pasek. Jsme pokračovali vlastně vyhodnocením Grand Prix 8. okresku, které se účastní 7 družstev mužů a 3 družstva žen. Takže začneme vyhodnocením ženy. A třetím místě se umístilo v celkovém Grand Prix. Tak, družstvo Lípy se 17 testními body se zúčastnilo na třetím místě. Umístilo. Tak druhé místo obsadila Ostrata s 12 trestnými body. První místo a letos nový putovní pohár pro ženy vyhrává družstvo ze Želechovic. Teď tady máme pohárové umístění a na třetím místě máme Jaroslavice s 20 trestnými body. Tak a na druhém místě se umístilo v celkovém pořadí Grand Prix domácí družstvo ze Želechovic s 15 trestnými body. Opět po roce zahádilo naše družstvo z Pasek a s 10 trestnými body. Boží, ale je to potřeba trošku ještě pozlatit, jo? Dala do toho fernet. Zůstalo co doma dědí, tak je to dobré. Nemá kdy. Tak, ceny máme rozdané. Jsem velice rád, že Grand Prix 8. okresku patří tak dobrým soutěžím a na sebe prostě děkuju. Já samozřejmě taky všem děkuju. Já doufám, že nás bude příští rok minimálně aspoň o třetinku víc těch družstev, ať ta konkurence stoupá. Chtěla bych pogratulovat vítězům a hlavně bych chtěla využít tady té příležitosti a poděkovat našim želechovským chlapům za letošní pomoc. A to jenom ne to fyzickou, ale i za servis mašiny, půjčování auta. Jsem tam nějakou tu nevyslyšenou radu a pevně doufám, že ta podpora z jejich strany bude probíhat i v příštím roce. Dál bych chtěla ještě poděkovat pasekářům, kteří nám taky pomáhali, hlavně co se týče půjčování nářadí, když jsme si ho občas zapomněli, a taky při pomáhání s technikou. A jako poslední bych chtěla poděkovat vedení 8. okrsku, že nám pomohli finančně nebo se zaplacením toho našeho putovního poháru pro ženy, který teda letos prvně se tady objevil a doufám, že po další roky
budeme mít možnost o něho bojovat i s ostatníma družstvama. Děkuju. Tak my samozřejmě děkujeme a jsme rádi, že vás máme a že jste první, aspoň vy. Dnešní letošní sezóně Grand Prix třikrát hurá! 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 Rozchod! Marcu!